Ahoj, já vás vítám u dalšího live streamu. Dneska jsem tady společně s kým? Adamusem, čau. A půjdeš tak k ním red. Čau, já budu si musím říct ty. A jo, já jsem tady. Všechno říkám, já to mám tady chce, když máš lagy. Tak když to stačí zmačknout. F2 plus I. Ještě jsem poslat? Ne. A chtěl jsi poslat? Protože já tady mám backup. Já jsem chtěl poslat. Máš dvaku pořád, Ivana, na tady nevíc sere. Ale jakou máš verzi, já mám jedna. Já jsem si dal jedna to. Jedna teďka, 8.9. Hej, to by se mi lepší. No. Že my se zítra vůbec neučíme. Tak já. Jdeme zítra do divadla. No, to je, vy se máte, ale chápu, že já musím vždycky si oblíct v oblek. A že mě vždycky v oblek. A to se dělá, má se vždycky dělá, to bude celou chvíli. Je taky, no. Tady jsou vždycky takový blbečci, tady vždycky jdu dolů, tady jsou vždycky Iron Block. Jo. Iron Block. No, jako já bych to dělal, že už jsem to dělal. Já jsem hacker. Ne, já jsem se srandu, já jsem dělal toto. Znáš Mafia Paula? A co? Mafia Paula, znáš ho? On trolí malé děcka. Jo, tam ještě něco řeknu. Na mě udělal prostě týpek, jo. Tam mě udělal troll a já tam smrdiky. A myslel, abych byl na sebe, tak jsem se tomu ještě smál. Jo, hej, mohl bych se vzpomit, že jsou ty mají platy. Já jenom si řeším, jak ti tam synká něco. Okay. Lepší? Jo. Chceš natížit lapis? Na lapis bubli? Ani ne, já jen tam těch dostatkový blbosti. Jak mohla by být ale mapa 3 slons? No tak Skyward stojí úplně na hovno. Já nevím, oni tady vždycky zhazujou ty. No jako, mě jako nezhazujou, ale je třeba prostě trošku a potom mi to dolů z mapy, že? Takže mi to jednou stalo z půlky a potom přes 4. No, já toho, já se to nepodívám, já používám hodníka. Co by to vyhodilo? No stává tvoje lapisy. A Irony? Jo, mám je, takže sedmi člověk byla tam, takže se můžeš si přibýt. No to znamená, já nemáš. Z takového a tři na stol, to se mi nemáš. Ty vole! Tebe to zase vyhodilo. Já jsem tady toto. Vypíčko, oni vás utíkáte toto.
byla serem, protože já si nemyslím, že tam je někdo díka neviditelný. Zlepšil se trochu v PvPčku. Jako fakt jen trochu, jako protože jako to PvP mi teď jako se mi jako trochu vyplatilo, protože jak se můžete pandovat pandu 1.2.5, tak mi trochu uvazovkách trochu naučil, no on mě naučil strašně hodně PvP, což strašně moc děkuju, protože jako v nějakých videí jste viděli, že jsem úplně PvP, že je prostě všichni poradím, tak na, porazí na dvě rány. A to je blbý, ne, jako, tak to je třeba já. Já jsem měl nějak strašně dobrý věci, na 15 explorer, na 3 slums. Tak nevím, jestli jde, ale prostě, když mám 15, tak se vám prostě jinak ale jsem můžete čímat doma nový text a já vás to musím mít dělat, takže vás jenom zrovaný. Jedu za bombou, to se docela líbí. Sorry za grafiku, za mitrak a že tady není hudba a všechno za tu grafiku, protože vím, že ta grafika je hrozná, je hnusná, je prase, ale aspoň máte livestream, a jinak tohle bude všechno, tohle bude docela dlouhý livestream, asi tak 3 hodinový livestream, do 8 hodin, ne, já bych se stranu asi tak dvouhodinový, protože přijde ještě můj kamarád, možná přijde a jak se jmenuje Double Pink Pepa nebo něco takového, nevím, neznám tu kanál, sorry, Pepo. No a prostě s ním budeme hrát dneska UHCčko, takže se vám bude líbit, ok. Prdele, musíš mi volat! Do hajzlu! Trapil ty vole! Já se na to mohu vyslat, ty vole, zavolám, já jsem přišel všechny věci. Tady je dělaku, a to je jeden. No a dělaku, kudáte si ze mě už prdel. Jsem jako vůbec. Hudba, jo, prostě moje matematika, ta se škole netýká. Takže tady bylo docela hity, ale já poslou jenom Erik se může říct. Ale... Slyším se ka internet. Thank you.
Just
jednu chvíli vzít, no, bude to jenom 40. Sorry za to. I wish I found some better sounds no one had ever heard. I wish I had a better voice to sing some better words. I wish I found some more in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sing. I was told when I get older, all my fears are shrink, but now I'm insecure and I care what people think. Yeah.
Forse se non si può te, no. No! Invece una sempre di qui a poi un'altra avremo. Anche in chi? Ah no. Ma scusate di tutto canale? Io ho trovato tutto. Ok, riuscito a dire order venisse dovrebbe essere ok, raga, che mi ricordo questa logica, no? Bravo, amico. Adesso c'è qualcuno come vai a stringere. E scrivo a tutta la gente sotto la collabia grafica sotto la tena fuori. Ma vuoi tutti i carini che ho via? Giovanni, se non c'è. E vai, aspetta. Un minuto, ho la stringere sotto la riga. Fate, ho salito il bolle. Ciao, ho fatto un Я вас так пускаю.
No, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Chci mít hezka, ahoj. Dělat musu. Dělat musu. Hej, ahoj, ahoj, ahoj. Chuj, ty se budu zbírat, že to máte. Lidi, musíte říct, že má se čistě nežmá. Já to stopuju! Možná vyhraju, ale věřím, že to... No. A já se si tu hudbu tam bude hezka. Jo. A já se si tu hudbu tam bude hezka. Já se tu právě tvůj spíš. A já se tu hudbu tam bude. Ta holka vypadla. Ha, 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 ha. Sorry, jo. Sorry, to je dobrá. Dám ti pusu. Pusu. Nemůžeme si dát pusu. Dej pusu. Nemůžeme na to dotáhnout. Dej pusu. Pusím to mi dejte. Na můj zadeče. Dej pusu na můj zadeče. Super, Žany, stále je online. Dobrá. Ahoj, holky. Jsem na cestě. No, protože tady vedle mě je hezčí holka než já. Holka. Já se jmenuji Alžběta. Jsem Alžběta. To tam s kým se ti možná bude líbit víc než to dva dva je. Ten, co má teď. Já postupuju. Seznámka to byl a hova nebo Luky 222. Hej, už víš, že to bude trika? Jo, to má nový. Tak asi nějaká trika kopím. Ale musím pozornit, že jedno stojí, jedno bude stát 200 pade. No, bude, Jo, postupuju. No, jsem si to dělá. Se to dělá na holky lidi. Takhle musíte psát. Jde? Moje zpravdla to na mě svě. Pracuji! Hej, už tě pasuji. Pusť mě! Tak, jsi na kreativu? Já se na to hovím. Nikdy z 009? A já jsem z 020. Počkej, jak? No, 25. No, 25. Já se tady nemůžu najít.
Jseš na GitHubu a na kreativu a server 1? Jo, ale ne, já jsem na kreativu. Jsem tam. Takže, jseš tu? Jseš tu? Moderátora. Dobrá, tady už se pět něco. Jo, počkej, a jak se jmenuješ na YouTube? Na YouTube já tam zatím mám, nemám žádné videa, akorát já jsem natačila mého kámoče, ale... Napište všechno něco do chatu. Jako tady mám kartu? Ne, do toho. Do toho. Počkej, já tam musím jít, já to teďka vypustím. Co to bych ještě na hovno, ukáži. Já se jmenuji Sleperka. Sleperka, Sleperka a tam je můj drahka. To je ta hovnka. Tady tam stáváš. Ukáži. Nevím, ale tady půjde na papíra, já nevím, jak už jsem uvědět. Nevím, tak na to já se to nečímám. Ok. Počkáme, co si dáte. Ok, lidi.
co potřebuješ? Já bych udělal rodinu. Tady to podřebo, které je teď na zubi, tak tam dávají ten, kde to vydejš tam, ne? Dřevo, které jsem tam vynechal. Jo. Jo, mohl bych poprosit, abys to zvětšila, protože... Ale ne tady. Co máš dělat už? Já mám dělat,
Можно сосед голову ритали блин на точина, ты а если не лопал, так эй, мать, как голову ритаться. Усяк, не лайк, алло, и видео. Так, а как без лайк, так я вам с собой поправишь. Потому что я чего...
Takže mě tahle písnička, která teď hraje na live streamu, se ti bude líbit. Tak uděláme to seznamku, víš, co to je seznamka, že jo? Nevím, co to je? Ne, seznamka je to, že tam... Ty zase ještě nebyla na seznamce, že ne? Třeba tady to tam. Počkej, tam napíše vrát. Takže potom napíšeme detektivka A je seznamka. Thank you.
někdo jde, jo. Někdo se i takhle najde. Ale jo. Pěkně na obrovní kolečko. Prostě dáš si první ten šverec, máš to v ruce. Dáš si ten druhý šverec a máš to v ruce. Máš to? Může to si zbavit, já. Ne. Takže dá, jak to hodím. No. Ale jako, jak já mám, já mám se to zbavit. Myslím, že tam, že tady nenazovat. Jako, jo, mám to. A já tady dám teď takové schody. No. Točky tady nedávej teď. No, ale... tak to ok, jo? Počkej, počkej. Já tady dám jeden točka, já tady dám. Ještě tak 4 minuty počkáš? Co? Já skončím my stream za chvilku, jo? Tak já ti zavolám a budeš potom další z UHC, ok? Na chvilku. Já za chvilku končím my stream, lidi. Takže jsem se domluvil s kámošem ze školy. Tak se domluvil. Ano, to taky. Ano. Thank you.
Vyzeráš ty dvě barvy. Jaký? Takže si takhle zvýčtaj toto a jdi to kolem toho. OK? Nebláš se to, jo? Dobrá. Ne, můžeš jakoukoliv barvou. Pro mě je blnou, jenom vyber si svý dvou, jaká je pro tebe hezčí. No, dej to tady v celý tím, jo? Bys mohla. Okay. Jdeš nahoru, jak tam potom tam bloky. Jo. Bo-la-dy-dy. Je to už tak tuhle?
Okay, that's okay. I think let's see. Let's put some music here. Must you get the chicken? Yeah, Takiest. Czy dobrze? Tak prosím velkou místnost, jo, prosím. A prosím, chvilku, já to tam jenom kamušu. Prosím, chvilku. Počkej chvilinku, já prosím tady tečím s kamoškou livestream a chcem dokončit. Čekám, ty natačíš hlasečko, tak čau. Ale počkej, chápeš, že já teď natačím s kamoškou a potom budu natačit s tebou, chápeš to? Asi, nevím, tak 3 minuty, 3 nebo 4. Asi 5, protože my ještě jsme dokončit jeden pokoj jako svatbu. Jak zítra, proč ne dneska? Tak jako Pepo, ty jsi fakt hrůznej. Dobré. A Denisko, tak velkou ne. Pojď za mnou. Pojď za mnou. Vem se tyhle bloky. Jo. A já jsem jako myslel, že takovouhle velkou místnost. No já už jsem se to udělal tak, jak to má být. To jinak lidi za chvilku končí live stream, takže se jsou to jako aspoň užili. Je to bylo super, co by udělali se hranku, ale jako nic se ne. Tam se hrát ty a můj kámoš uhrát teďko. Ano, na tímhle. Protože já se budu končit na live stream a budeme s kamošem hrát u hlasy. Co mi teď volal, víš? A no, půjdeme Anny, takže jako se znamená, můžu docela hodně zahrát. Jo, jinak nezabijí prosím prasata vůla, teď protože kamoš, on je do prasat vlázen. Tak by ti vynadal, rozobíš prostě. No, on je miluje, víš, protože on se, my mu říkáme Pepa a on prostě říže Pepa, tak má rekla sátka. A jo, to je na Pepina, to je na FC. To je sátka Pepina. Můj kam krásný na všechny dvě krany. Uděláš prosím ještě tu zem, takovou? Jo. Musíme to zvládnout do 4 minut, jo? No, ještě máme na to poslední minutu a potom to ukončíme. Jo, to jo, já myslím, že jo. Ty to neděj podle mě? Dobře, já se teď udělám ten. Počkej, bacha, tady se bude dělat totiž svatba, víš, vždycky.
Mohl bych ještě tak. 4. Se bude knižický kněz. A to si vysal, to dobře. Jo. No, ale nebude to stavět. Sexy. A koukej se, jak to teď bude vypadat, jo? Koukej. No, já dělám sarmát. A koukni se. Jak to vypadá? O, to je hezké. Bez dva. Proč se koukej, jo? Ty tady děláš takhle a máš to tak. Proč se koukej? Tak já. Mám to dělat všude? Já nevím, jak koum. Jestli se ti to tak líbí. Právě se to líbí, jak to tak máš. Takže počkej. Akorát musím jít na to strany. Nechtěl bych se ještě tady udělat skor, jako takhle. Koukej, já dělám i strop. Zajímavě. Koukej, ale jako není to úplně, není to zrovna úplně hrozné. Akorát, to se asi lepší. Aha, jsem si chtěl nahoru to a to. Já se tam už taky dělám, to se nejde. Okej. Takže mi pomůžu s tím aspektem. A ještě tady. Když já tady budu dělat ty díry a ty tam budu dělat ty setilka, jo? A já tam budu dávat ty květiny, listy. Nebo víš co, dej tam, víš jak líp jsi, je ty... Prostě. Ok, já tady toto, a tady bude líst. Aha, ten nový, to je toto. Tak, hej. Tak, lidi. To tady. Tak, pojď ven. No, až já se budu pustovat. No, takže tak. Už to máme. Tak pojď, pojďme, pojď rychle. Tak, já si ho ven pustit. Takže já doufám, že se vám livestream líbil tady s Deniskou a mějte vám teda like, odběr a tak dále. Fakt vám děkuju za shlédnutí a zatím čus. Ahoj. Počkej chvilku, jo, to teď bude docela nahlas hudba, tak počkej. Tak uděláme to seznamku, víš, co to je seznamka, že jo? Nevíš, co to je? Ne, seznamka je to, že tam... Ty zase ještě nebyla na seznamce, že ne? Třeba tady to tam. Počkej, já to
escutar na pista velha. Tipo jogo que tinha na TV. Tipo na pichuma, daí tipo aí não tá. Takže je soutěž do mého chtěl, tak si napsat nějaký dnes komentář a já vám ho dám. Řeknu vám jeslo. Takže určitě se vám jako bude hodit a potom ještě po Vánocích budou už ve prodeji budou moje trika v zelené barvě a budou jenom pro děti, typu S-ko, M-ko, L-ko a ještě něco. Tak já budu dát jenom 25, já mám taky zkušenost. Hej, kteří mladí, jsem dožli, že by ta hezká je. Jako? Jaké jsi mluví? Já jsem mluví 6. Ale já teď hraju na kreativu, jsem v redu. A jsem na soutěži, takže musíš si chvilinku počkat. Já tak počkám. No ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj.
Allora. Dove siamo di altra? Do se moderatora. Dobra, jo, počkej. A jak se jmenuješ na YouTube? Na YouTube já tam zatím mám, nemám žádné videa, akorát já jsem natačila mého kámoče, ale... Napiš, když jsem něco do chatu. Jako tady do Minecraftu? Ne, do toho. Do toho. Do toho. Do toho. Do tady. Když se tady budu dělat ty díry a ty tam budu dělat ty setilka, jo? A já tam budu dávat ty květiny, listy. Nebo když se tam, když tak dej ty listy. Okay, já tady toto, tady bude list.
Okay. Так, лиди. Что тари? Так, пойдь вон. Ну, а сейчас я пропускаю. Ну, так же, уж что маме. Так вот, пойдь вон, пойдь решай. Takže já doufám, že se vám livestream líbil tady s Deniskou a mějte vám teda like, odběr a tak dále. Fakt vám děkuju za shlédnutí a zatím čus. Ahoj. Počkej chvilku, jo, to teď bude docela nahlas hudba, tak počkej. Thank you.
я ходу на дачу пожрать. Ага. Я собственно говорю, не скоро дачи стендал. Ну да, я не учу. Так починал. А где инди? Ано. Ян, здра... Это... Маш пожрать иду в канал? Jo, já jsem na ten film to. Ok, když to víte, odběr Denise, byla by asi hodně ráda, kdyby ho dostala, že ano. Zdravím Nikolu, já se ještě kouknu, na live streamu, dneska nám to docela dobře jede, když to trochu lagy a blbá grafika, když co to jde na full hard? Ahoj, jsem dva, myslím, že. Jo, dva, to je dobré. U minulého bylo, u mého live streamu 10 lidí. A teď už poslední dobou ne. Líbí to, tak já s tebou natáčím se snívat. Poprvé, no. Poprvé teda. Takže zdravím Dunis.cz, Johnny Svou, Nikola Novákovou, Johnny Svou, Market.cz, Games a takže to tak vás všechny zdravím. Okay. Já jo, nevím, co takže game team, jo? Jo, jo. Jo, jak se máš? Jo, to je dobré. Postupu. Jo, mám je slyšíš tu hudbu? Slyšela, no. Slyšela, což jo? Já nemůžu nasurvival games, ale teď mi to hraje, takže... Ale já jsem na Game Teamu nenasurvival games. No, ale na Game Teamu někdo za mě hraje, takže... Tady to, dej si to 2-2-1. Jo, ale za to zajedná, jakože mě chtěl zajet, protože... Chci se pořádat nějaké jiné. Jo, já mám být, takže já si dám to. Pořád. Aha, já
Tak jsem si budeš dneska natačit se mnou, no teda jednou. Tak pojď se mnou. Či ty chceš být doma? Pardon. Lukáši? Lukáši? Ty jdeš hrát místo Denisy? Ne, já jdu hrát. Denisa jde hrát, jo? Jo, já jdu hrát. OK. Pojď. Jo, protože když jsi na půjčky mají, a to stane, no? Riko, proč se rozpoutá jenom? Tak se počkej. Jdeš nahoru, já ti tam potom na bloky. Jo. Bo-la-di. Je to vzata tůhle? OK, tak už je, to tam dám věci, jo, to tam bude. A máš ty věci všechny? Já mám všechny. Je tak. Tak je dost. Co dělá? Ne, na tady bude. Udělej prosím velkou místnost, jo, prosím. A počkej chvilku, já za dva minutka můžu. Počkej chvilku. Počkej chvilku, já prosím tady tečím s kamoškou lajstvím a chcem dokončit. Čekám, ty nenatačíš hlasečko, tak čau. Ale počkej, chápeš, že já teď natačím s kamoškou a potom budu natačit s tebou, chápeš to? Ne, jak dlouho? Asi, nevím, tak 3 minuty, 3 nebo 4. Asi 5, protože my ještě musíme dokončit jeden pokoj, jako svatbu. Tak dlouho je strach. Jak zítra? Proč ne dneska? Když ty zavolá, proč? Tak jako Pepo, ty jsi fakt hroznej. Tak proč zavolá? Dobré. OK, tak už já ti tam dám věci, jo, to tam bude. Máš ty věci všechny? Já mám všechny. Je tak to tam. Tak je dost. Co dělá? Ne, tady bude. A já to.
Udělej prostě velkou místnost, jo, prosím. A počkej chvilku, já za 2 minutka můžu. Počkej chvilku. Počkej chvilku, já to prostě teď tečím s kamoškou livestream, já musím dokončit. Čeká, ty natačíš hlasečko, tak čau. Ale počkej, chápeš, že já teď natačím s kamoškou a potom budu natačit s tebou, chápeš to? Ne, dlouho. Asi, nevím, tak 3 minuty, 3 nebo 4. Asi 5, protože my ještě musíme dokončit jeden pokoj, jako svatbu. Tak dlouho zítra. Jak zítra? Proč ne dneska? Ještě zavolá, proč? Tak jako Pepo, ty jsi fakt hroznej. Pepo, zavolá, jak hroznej. Dobré. A Denisko, tak velkou ne. Pojď za mnou. Pojď za mnou. Máš další místo, co je? Vlastně, vezmu si tyhle bloky. Jo? A já jsem jako myslel, jako, že takovouhle velkou místnost. Takže já jsem si to mám udělat. No já už jsem se to udělal tak, jak to má být. No jinak lidi za chvilku končí livestream, takže dobře, takže se to trochu aspoň užili. Okay.
nahoru, jak tam potom na bloky. Jo. Everybody gets high, it's time to know. What else can we do when we're feeling low? So take a deep breath and let it go. Shouldn't be drowning on your own. Take your freedom. Moje matematika ta z szkole netika. Może teraz wrócę do tego, ale ja posłucham Eriksa gdzieś. Ale... Zacznę czeka interna. Thank you.
Jsem se domluvil s kámošem do školy, taky ten, ano. To se domluvil... Ano, to taky. Ano. A kde máš ty dvě barvy? Takže tady, takže tak, si tam rozmíčtáte toto a jde to kolem toho. Okay? Ne, můžeš jakoukoliv barvou, no mě je volno, jenom vyber si s líbou, jaká je pro tebe hezčí. Což strašně moc děkuju, jako v nějakých videích jste viděli, že jsem plný PvP, že je prostě všichni poradí tak na, porazí na dvě rány. A to je blbý, ne, jako, to je třeba já jsem měl strašně dobrý věce na 15 expo, na 3 slons, tak nevím, jestli jde, ale prostě, když mám 15 expo, tak jsem prostě jinak jsem můžu začít na domandový text a já vlastně to jsem můžu dělat ten vlastně moc trvaný. Jedu za mongoj, to se docela líbí. Sorry za grafiku, za mytrak a že tady není hudba a přijdu za tu grafiku, protože vím, že ta grafika je hrozná, je hnusná, je prase, ale aspoň máte livestream a jinak tohle bude všechno, tohle bude docela dlouhý livestream, asi tak 3-hodinový livestream, do 8 hodin, ne, já bych se rádu vlastně tak dvouhodilej, protože přijde ještě můj kamarád, možná přijde a jak se jmenuje, nebo Pink Pepa nebo něco takového,
neznám tu kanál, sorry. No a prostě s ním budeme hrát dneska u HCčko. Takže se vám bude líbit, ok. Do prdele, musíš mi volat! Do hajzlu! Trapuju, ty vole. Já se na to mohu vyslat, ty vole, zavolám, já jsem přišel o všechny věci. No a dva kluky, tak jsi se mnou už prdel. Jsem jako vůbec. Moje matematika ta se školy netýká. Takže tady bylo celá hryzíra, ale já poslou jenom Erik se může říct. Ale... Začnu se kde internet.